Ukrajina má ale 4 aktivní jaderné elektrárny. Z toho Zaporožská je není okupována. A ta Zaporožská elektrárna je zároveň nejvýkonnější v Evropě a pátá nejvýkonnější na světě, jenom abychom si představili, jak je velká. A dokonce Rusové se ani nestyděli jí ostřelovat, což je něco naprosto nepředstavitelného. Tam mohlo vzniknout nějaké nebezpečí, ať už pro nás, nebo minimálně pro Ukrajinu? Mohlo, protože v případě vojenských akcí na perimetru té elektrárny nemůžeme vyloučit nějakou chybu nebo omyl. Většinu takovýchhle náhodných, řekněme, zásahů by ta elektrárna měla vydržet. Je projektována na to, aby její ochranná obálka toho jednotlivého reaktoru vydržela například pád stíhačky řady Sukhoj nebo zásah raketou země-země. Ale v každém případě všechno tohle by vedlo k velmi komplikované situaci pro personál té elektrárny a v takhle komplikované situaci pod velkým stresem ono pracovat s kalašníkovým v zádech jistě nepřispívá k psychické pohodě, zvyšuje možnost lidské chyby. A to tam pořád je přetrvávající zvýšené riziko. Já nechci říct nebezpečí, ale zvýšené riziko to je, protože ta situace je naprosto nestandardní. Vymyká se všemu, na co ten personál byl cvičen. To by byla možná otázka na nějakého generála, ale víte proč? Co tam ty Rusy tak přitahují na těch jaderných elektrárnách? Oni chtějí mít pod kontrolou, aby dodávali proud, nebo mohli to vypnout, nebo proč tak zrovna jeden elektrárny? Černobylu, ale já si myslím, že i u té záporožské elektrárny je to pragmatická otázka, ale také se mohou hluboce mýlit, nemám jak si to potvrdit. To, že Rusové v případě útoku na Ukrajinu z Běloruska půjdou přes Černobyl, se předpokládalo. Proč? No, protože je to logisticky nejsnadnější cesta na Kyjev, ještě navíc z větší části přes území, kde jim nikdo nebude klást do cesty překážky, protože tam prostě nikdo není. Co se týká té záporožské, ten důvod může být podobný, protože když se usídlíte v areálu jaderné elektrárny, tak si můžete prakticky být jist, že na vás nikdo útočit nebude, aby náhodou nedošlo k poškození nějakého důležitého systému té elektrárny. A u té záporožské může být ještě jeden důvod, ono je to velmi strategické místo i z hlediska přehrad na Dněpru, které jsou zásadní zásobárnou pitné vody pro Krym. Jo, takže tam to je... No, takže já si nemyslím, že okupanti měli primárně za cíl uškodit té jaderné elektrárně nebo ji ovládnout, i když u té záporožské jedna malý otazník, protože ona z nějaké části dodávala pro příhraniční oblasti Ruska.